předpokládám, že většina z vás buď nějakou domácnost má, nebo se to chystá založit. Já vám to přečtu, abyste věděli. Tak první zásada. Udržování nepořádku je časově mnohem úspornější než udržování pořádku. Druhá zásada. Každý pořádek vzniká z nepořádku a je nestabilní. Třetí zásada. Pořádek zneklidňuje, protože je v něm neustále potenciální nepořádek. Čtvrtá zásada. Nepořádek uklidňuje a zprostředkuje pocit uspokojení, protože je v něm potenciální pořádek, který si lze bez vynaložení jakékoliv fyzické práce kdykoliv představit. Pátá zásada. Nepořádek je věčný a životaschopný a je přístupný změnám. Šestá zásada. V nepořádku má člověk možnost vytvořit stabilní harmonii mezi svými potřebami a potřebami svého nejbližšího okolí. Sedmá zásada. Hledání předmětu a písemností je činností produktivní, protože nutí člověka zabývat se předměty a písemnostmi, které by jinak ignoroval. Osmá zásada. Nepořádek naučí člověka mít přehled. Skutečně jenom o těch věcech, o kterých mít přehled je skutečně třeba. Devátá zásada. Co nevysaješ, to zápětí vytřeš. Desátá zásada. Co v zápětí nevytřeš, to vysaješ nebo vytřeš příště. Jedenáctá zásada. Co nevysaješ nebo nevytřeš příště, to vysaje nebo vytře přes příště někdo jiný. Dvanáctá zásada. Co nevysaje nebo nevytře přes příště někdo jiný, to nepozorovaně vroste do organismu tvého bytu. Třináctá zásada. Předměty, které pokrývají podlahu při úklidu, nepřekážejí, protože se pohybem kartáče, vysavače nebo pohybem koštěte obaleného hadrem dávají také do pohybu. Čtrnáctá zásada. Všechny mycí prací a čistící prostředky jsou nepřátelé životního prostředí, protože ničí tuky a kyseliny, které člověka chrání, a protože ničí mikroorganismy, s kterými je třeba žít míru. 15. zásada. Jsou důležitější věci než domácnost.